tak jsem to... Aspoň, počkej, ale než najdu tebe. Ne. Jako vypadá to dobře. Ok, ok, ok. No, můžeme dát stream z follow. A je tu. Vybrta, když tam na tom druhém konci. Tak mi řekni. Tak už je, už je tam stream teda. Aby mě tam všechno slyšet hlavně. To bude. Okay, takže čau to lidi, kdo si kouká na ten záznam. Tak je tam nikdo není. Záznam, to zase. To nevadí. A bude to záznam, ne? Jo. Bude. Takže kolik je tady lidí, se ještě podíváme rychle. Já mám dva lidi. Co? Aspoň. Čau tady lidi, kdo se kouká na ten stream, vítám vás na... Takže lidi, dneska budeme hrát tento tykon. Ale no, how to do that? Říkám, jak jste tady na mobilu. Jestli jenom je svůj černo, abyš na streamu, koukni se. Já vidím stream. Takže lidi, hele, pokud se vám bude tady takovýhle stream líbit, tak určitě prostě řekněte, že jo, napište tady do chatu hezky. Je to kámo, crash look, já mě crash look kámo z toho. Spadl na chvíli internet, pak to se naskočil, takže. Tady je, pokrašilo. Jde, ok, jsem tady, čekaj, jde se ještě zborta, tamhle seš. Jsi na takovým Saturnus, nebo říká? Takže, hele, je tady něco bliká na streamu. Je to kámo, vypadá dobře. Tady nějaký týpek napsal, jestli se může ptát na otázky. Jako, hele, asi jo. Co myslíš ty, hele? Může se ptát na otázky? Kian, co myslíš? Aha, takhle se to dělá. Kačink! Kámo, jako to je dobrý kámo, jako. Já jsem buglej, že... já jsem buglej! Tenhle ty kon? Já jsem zase sedm na charakter. Ale jako, to, co je tady postavený kámo, tak je dobrý kámo, že je to na můj mobil. Protože většina her, který to mají takhle jako dobře udělaný, tak to takhle mobil není, ani si to nebude. Jako very nice. Marlo nice, aha, kámo, tady jsou money. Tady si, hele, to je normální tykanovka, tady máš spawn, tak jasný. Máš money a to letí vydělává money. Tak jasný, že jo. Tady vezmu další. Oh, kámo, aha, lidi, dneska to bude docela krátký stream, protože to budeme mít jenom jako do 45. Že jo? No, nebo do jedný, ej, ano. To ještě nevím, nebo ještě. Kámo, já tady mám židli, kámo, a já tady budu se střelovat, ale nějak tak funguje. Jak jako? Nebo tak na dekoraci. Je to na dekoraci, ale je to pustý. Jako já to mám tady, já mám dvoje takovýhle. Tady. Já už tady dělám, já tady kámo už dělám zdi. Vidíš to?
zdí? Kam ty děláš zdí? Kde jsi to vzal? Já mám 26 prvá. Já už je to, když lepší se dropne. Koupíme si tady kědičky, nevím proč, ale dobře. Why not? Kámo, kde to bereš, kámo? Kde to bereš? Úplně easy, kámo, já už mám tady dva dropery. Zrychlený. Kámo, dva, kámo, kde to bereš? Prostě já tady... Další, a tak už mám celou obrněnou, celou základnu. Komputer, no, tak si mám počítač tady. Mám počítač, kámo. Lidi, já se teďka zemřu, nezemřu, ne! A tak dobře. Zjistili jsme, že ne, se nedá lítat v tomto světě. No, kámo, mě se to odemyká postupně, já to musím odemykat všechno sám postupně. Když to chápu, no, kámo, tak... Kámo, tak se ještě musíme podívat, jestli tady něco. Kámo, já tam něco. Druhý počítač. Víš co, kompjútor nikdy není dost, tož. Hej, kámo, to se tady koplé, úplně, why not? Jo, je. Je, kámo, já to takhle nemůžu zasílit, počkej. Kámo, úplně plynu, já tě tam slyším, jako. Na tom streamu. To je krásně. Dobrý. To je dobrý. Víš co, kámo, nic kámo, tak to jsou dobrý zdi, kámo, to se mi líbí. A já se musím na teďka našetřit 60 na platformu. Manéru. Ještě tady vezmu čtvrtou. Tak, dropper upgrade. Zrný. Jak to? Nevím, že vám zavřít pelsi. Já nevím. Tady shop? Oh, okej. Kupuji new plan. Zabrali good weather. Já mu kupuju starý kytičky. Já mám tady taky už taky kytičky tady. Já bych si jako strašně chtěl koupit tady tu platformu, ale jako já bych rád tady aj tady tu mini baterku za 30. Čečík! Baterka, už mám baterku, už mám power. Já musím mít tady počítačka. Mega power generátor. Kámo, já si myslím, že tady bude to UFO, kámo, a potom budeme moc lítat, kámo, úplně někam do vzdálených. Já si kupuju už třetí komputer. Korunu, dej, dolar. Já potřebuji 60 dolarů a mám 22 teprv. A mini baterka. Kámo, já si můžu koupit mini baterku. Já už mám, kámo. Čím to je? Find button. Kámo, to nadávej. To ti ubere 15. Ok, já si koupit asi druhý patro. Já si tady koupím tady platformu na druhý patro. A ukáž to tady. Já si koupit schod teprve. Cože? Kámo, já si můžu nějakou super volku koupit za stovku, kámo. Oh hell yeah. Oh hell yeah. Ty, já se docela rozpozoru jako. Jako jo teda. Já si koupím tu baterku. Kámo, já tady jako vydělám, mám docela dost, už si jako kupuju upgrade na druhý dropper. No, to já už jsem si koupil taky. No lidi, ale jakože já už to mám jako docela dost vybavený. Kámo, to si myslíš, že se budeme jako moc navštěvovat? Jako třeba jako, že poletíme jako někam? Myslím, že tam to jako portovat, co možná jako ostrovovat. A jakože, teď je tohle UFO nějakej ty konč, jo, tak já si myslím, že tady budeme mít nějaký prostě nějakou leteckou něco, dopravu, chápeš? Platforma... ne, já jsem buglej v baterce! Ne! Já jsem si koupil, kámo, platformu a to je prostě jenom čtvrt se sebou, kámo. A to není prostě jako patrč. Jajajajajajajajaj. Ale jako je to hustý, kámo, to je trubky, no. Kámo, co si tady koupit? Třetí počítačka. Já mám tady generátor. Oh, hele, dáme si koupit, ne, tak ještě ne. Dáme si koupit upper. Wow, kámo, za stavku. Čak! Okay, čak! Kámo, já si koupím náš ten počítač, takže no. Jako díky, no, jako nepotřebuju, ale... Ale tady nějaký vending machine. Můžu si dát, já chci limču. Nefunguje to, je to rozbitý.
Come on. 53. Oh. Tak. A teďka si kopeme, já si říká, kopem střechu. Ča-čink. Tam. Už. Wait, kamo, tak já tady zatím nemám jako udělaný. O, kamo, teď si ma nejedu, kamo, teď jedu. Tak já se podívám. Ty tady kamo, yes, tady je nahoře, tady je nahoře. Kámo, na té horní platformě já mám nějaký tank, nebo co? Particle tank. Já no, co to je, ale koupím si to. Aha, to je jakože na kyslík. Mini generátor. Co mi to, kam mě to přidalo? Jo, zvýšení strpu. Já my už máme pořádnou sci-fi tu. Winding machine. Mini generátor máme už. Já lidi mi... To je jedna z věcí, kterou jsem si koupil před chvílí. Já jakože už máme jako research. Oh yes, kam, teď mi to dalo střechu. Very nice. Kámo, já teďka běžím, pojďme mega rychle. Okay. Research machine. 35. Jo, no. No. Teď jo, ta research, kámo, machine ti dává speedy, kámo. Boost. A jo, yes, kámo. Large platform, jako. Jo, kámo, konečně nějaký speedy trošku. Oh my god. Tak tady koupím tu ventilaci. Kámo, počkej, to je nějaký popůl. Já jsem si tady koupil nějakou obří platformu. Všechny jsou komplet, já nepotřebuji. Běžím, kolik to stojí, kam stojí, pane? Beru tank. 50, takže stovku. A jak bufa? Bo co to je? Aby mi to vyrábělo kyslí? Jo. Přesně tak, okay. 48. Takže 75 mini generátor. Záleží, jaký jsem myslel generátor, tak jsou dva mini generátory. Tohle mini generátor. Tady zase nějaký large platform. Kámo, to je dobrý, kámo, já to teďka už to... Šetřím. Ale je tady málo generátorů, kámo, jak jsou neomezený počet manů. 115. Potřebuji, abych si tam něco zajišel, koupil. Tak je takový levný. 107. Plup. Oh, yes, kámo. Něco tady můžu koupit. Je tady vzadu. Bowie Rails. Koleje. Nová platforma. Jaký koleje? Ale kámo, pořád se nás ptají, jestli můžeme jako odpovídat na otázky nějaký. Tady nám zadaj. Můžu. Okej, tak lidi můžete, hele. Oh, kámo, koupil jsem si, ježiš, to nejsou kámo koleje. Crew floor. Nic se neslyšeli, nikdo, kdo se kouká na stream, ani nás tam nic se neslyšeli. Jo. Na negativu, já jako nevím, co kecáš, kámo, to nejsou žádný koleje, jako co kecáš, kámo. Co zábrali, co to viděl, ne? Kámo, tady prostě někdo napsal, jo, slyšeli. Ne. Okay, really good weather. Kámo, ale tak jako, dobře, já to najednou na PC, já mám low grafik. Ty máš low grafik? Jako holografik? Kámo, k čemu potřebuji zábradlí, kámo? Já nechápu, k čemu crate. Čemu je to? Money collector! Oh, já chci se zatřista, money collector! Kámo, jak mě zajímá, na jakým jsi, kámo, jak jsi daleko s tím, kámo, protože... Jakože já jsem jako docela dost daleko, kámo. Hej, kámo, až se budem, jakože, mezi sebou moc teleportovat, kámo, já tě navštívím, hele. Jo, tak to je dobrý.
Zkusím rád, počkej. Já tady dám upgrade, ještě na to, že jo. Ať to dává víc peňážku. Jako na streamu jsou dva lidi, hele. To je really good. Form. Okay, kámo, teďka jedou úplně peňážky, kámo, to jede. Crew. Kámo, opa, je easy. Fine. Ča-čink. Science. Kámo, my jsme v nějaký laboratoři, kámo. Cože, to ne. Když jdeš, kámo, do té budovy, kámo, tak tam, že to napíše, tak to napíše science. Tam takový jako, takový text science lab. Jo, aha. Science lab. Já chci prostě money collector, prostě to musím mít. Crate, crew back wall. Dáme si tady crate. Jo, nevím na co je to, ale... Time plate, 15 minut, tak jo, děkuji za upozornění. Hoverbike! Oh, za 400, kámo, je tady hoverbike! Oh. Tak mám si počkat na 60, nemám si počkat na... Já můžu koupit něco na ty platformách, kam čemu mám tady ty boky? Tohle co? Money... Oh, money collector za 300, kámo! Já už mám money collector, kámo. Já už ho mám money collector. Ještě ne. Teď ne. Oh no. Počkej, podíváme se tady krásně na... Teď jdeme peníze. Na. 80. Jo, dva. Dva lidi na streamu. OK, really good weather. Dobrý den. Dobrý den. Hardbike. Yes! Kamu, já mám létající! Já mám létající! Motorku! Tak vyloď ke mně. Tuturu. Ne, tak to neletí. Já letím nějak dolů, pomoc. Pět nahoru. A to nejde. Dobře, tak je to jenom jako motorka. Jo. Really good weather. Počkej. Když si vyberu peníze tady a poběžím zpátky, tady by to mělo začít od nuly. Podíváme se, co je tady. Kámo, já mám takový pocit, že bude je to propojený, ne? Nebo není? Landing pad! Kámo, už budu mít za chvilku loď a můžu za tebou přiletět. Už si nice. Postavím landing pad. Kámo, jsem si fakt koupil za 85, kámo, nějaký box. To je nejvíc dobrý. Walkway. To je nejvíc, kámo, profit, co můžeš koupit, fakt. Ok, to je tady nějaký hoverbike. Vidíte, to je ta motorka. Za 500, kámo, si můžu koupit UFO. Yes. Let's go boost, tak já mám jako toho motorku, kam já tady chci testovat. 160, ještě potřebuji. Poslední 160 a už budu mít UFO a poletím za Martinem. Jdeme 10-20, jo, 10-20, jdem si koupit nějakou zadní tu. Oh yes, mám tady další vůk. Crew bathroom, 3. A lidi, jako pokud se vám bude líbit na stream, tak určitě můžete tam hodit ten like a samozřejmě, že jo, why not, že jo, why not, I don't know why not. Já jsem si koupil záchody, kámo. Ale okej, já se ještě pořád nemůžu odskočit, ale já bych mám UFO. To není bathroom, to není žádná kuchna. Prostě,
Jak to ovládám? I don't know. Ach jo. Kam máš tu motorku, kam? Fakt zabije to. Kam už sedím za tebou? Leč, let's go, pojď. Ne? Mám ten stromeček nový, tenou. Já nevím, jak se to řídí. Ale mám tady stromeček na uvítanou, kámo, proč je zavřený? Předal kysík. Ne, já jsem spadl, proto jsem spadl, já nechci spadat. Počkej, já jsem se podělal na ty kontrolování, jak se to dělá. Počkej, let's go, kde jsem koupit další dropper. Oh, nice. Takže podívám se na kontroly. VS, střel to. Left stripe, EQ, up, down. QE. Oh yes, mám tady mostík. Landing pad. To je to, co jsi koupoval ty asi. Já nevím, co to dělá. Já nevím, co dělá tady ta šipka. Takže no, blbá nebo co? Já to nemůžu vycenzurovat. Já říkám šipka. No to jsem ti tam v tom videu sice nechal, ale to se nepočítá. Ne, já to zapadám. Ne. Kámo, já jsem můžu za 500 koupit UFO, no. No lidi, ale strašně blbě se s tím lítá. VS, le, down. Kámo, jdi za EQ, kámo. Ečko je up, jo. Pčko je down. Není to třeba na anglickou klávesnici? Zkusíme na anglickou klávesnici, jestli to už jako bude líp. Ale si nechci koupit žádný blbý strom. Ne, kam to se letí? A co takhle? Jak to neumíš? Neumím, no. Protože mě to chce pořád letět jenom nahoru. Tak poletíme nahoru tož. Why not? A budem, když čekám. 500, čurt a zdráme. Let's go, na UFO. A já si tě neumím lítat. To vypadá mega dobře, kámo. Ale já se neumím lítat. Kámo, takhle nejvíc easy loď, kámo, tohle. Ale já s tím neumím lítat. Let's go, nahoru. Kámo, tak to je tak úžasná loďka. Kámo, ale já neumím lítat. Má příjemný ovládání. Tak já letím už, neboj se, ale kámo, to má tak příjemný ovládání, kámo. To vypadá dobře, kámo, ta loď. Jako reálně, kámo, se mi líbí. Ne, já spadnu. Ne, dobrý. Letím. Kámo, jak to mám ovládat? Počkej, co když se to ovládá šipkama? Hej, už jdu. To víš, že jo, to může. What's up, man? Kde seš? Až pro ně přistávací platformu. Já ani nevím, kde seš, jo. Jako. No, já jsem na té platformě tady. Tady jsem. Jo, pojď zpátky. Ne, vystup z toho. Čekaj, já chci zkusit nějak, jak... Kle... A půjdu dolů. Topit. How do I do that? Já jsem zůstala nahoře. Já nevím, já to mám nějaký buglí nebo co? Já prostě nemůžu jakože letět nahoru ani dolů. Já prostě můžu jenom takhle prostě nahoru letět. To je what the fuck, man. Wait. Zdar, Martine. Já jsem tě tady viděl, takže... Jak to mám ovládat? A to nefunguje. Tak když dám prostě českou klávesnici, tady zkusíme. No tak, prosím. Jak to ovládnu? Prosím, jak jdu dolů? Dolů. Lidi,
Já fakt nevím, ale lidi, já fakt nevím, ale já tohle nemám zapotřebí. Ach jo. Lidi, já nechápu, proč to nefunguje. Prostě to UFO. Jo? To já nechápu prostě. Haló? Marpexy? To... Ne. Don't. Počkej, já se mám zavolat. Takže co? Haló? No? Čus? Da? Hej, what's up, man? Hele, přijel jsem tě navštívit. Jo. S mým mega ultra hustým ufem, který... Počkej, můžu to zkusit? A to zkusím, ale rychle. Hej, zkus moje ufo. Počkej, já se tady zaplatím něco. Tohle třeba. No bohužel 40 coinů. Třeba tohle, proč ne? Proč ne tohle, proč tady ne, proč tohle? Kamže to nejde, kamže za to nemůžu jet. To nemůžu čornout. Jo, já tam nemůžu, nikde nemůžu respawnout. Kurňa, teď jsem si teďka bouchu do sluchátek. Vypečka, já to ještě zkusím jednou, jo, s tím ufem. Okej. Okay. Hej, ono je to v podstatě lehký, kámo, jo. Třeba zkusit Ečkem nahoru a potom Kvčkem dolů. Je, když já nastoupím, tak ono to udělá tohle. Vidíš to? Já když mačkám LQB, tak nic. No, ale podívej se na mě, jak to kam drndím, jo. Já jdu k sobě asi. Let's go. Ukáž. Půjdem do měsíce, kámo. Tu může nahoru. Ale jak to tak řídit? How do I do that? How? Já někam půjdu. Já letím... Můžeš sednout ke mně? Nemůžu. Ne, tak to škoda. Já věřím, že poletím. Jako mě se to nejdřív šlo, ale potom se to takhle buglo. Jo? To rozbitý. Tak to takhle ta šipka. A to se prostě zdalo. Kámo, já zkusím bude nejdál, co jako to jde, jako je letět, kámo. Já proč nemůžu? Sofa, kolik lidí? Dva. Exit ship! Marpexy. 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 Ano, co do mě někdo vešel do místnosti. Kama, já nechápu, proč. Proč? Kde jsi? Proč to nefunguje? Prostě, kamo, když jdeš Ečko, kamo, tak si ta raketa letí nahoru, a když dáš ale plyn, tak ona poletí nahoru, že jo, jenom. Takže ty... jako... Ale je to trošku jiný, jako trošku jinak to zatáčí a to všechno. Tak počkej. Já to zkusím, já to trošku zkusím. Můžu zaparkovat. Kámo, opatrně. Kámo, proč já když to dám nahoru, kámo, tak to jede dolů. Já nechápu. Proč? Proč se to vždycky takhle udělá, že to pořád míří takhle nahoru, vaj. Já nevím, to rozbitý asi. No je to rozbitý.
Ne! Není surfovat, kámo, až surfuji, kolik mám našetřený koníku. Kámo, jak to, že ti to vydělává tolik, kámo, a mě ne, kámo, to je zvláštní. Šumě? Kámo, tam 4000. Pohodka, víš co, všechno nakupím. A, tak kámo, jo. Kámo, 4000, kámo, kde jsem to vzal? Kámo, já chci letět, já chci umět lítat, mně to nejde. Kámo, jak jsi postavil ty blbý zdi, kámo? Normálně. Okay, let's go, kámo, bych se na to vykašlal, kámo, prostě bych jenom stavěl. O, kámo, co? Co se děje? Kámo, mě ta motorka, kámo, padá furt dolů a buguje se s tou podlahou a pak vždycky respawné. Kámo, jsem bugla v té motorce. Kámo, co to dělá, kámo? Ona tady prostě furt jenom klíčkuje nějak divně. A vždycky se zvedne, pak jde dolů, bugne se do toho a pak se zase odbugne a jde pryč. Jako halo. Já tady ještě chci to koupit. Let's go. Já už tady nemám nic kupovat. Ne. Ma. Ani žádný dekorace nic? Ma. A ty jsi koupil všechno a i tu uvnitř té budovy, kde jsou stromy, tak si koupil ten ty poličky a všechny ty dekorace. Mhm. Asi tady na téhle planetě už nemá smysl žít. Oh no. Já mám tady nějaký krabice. Tohle je celkem dobrá tykrovka, doporučuji všem. Okay, ale teda pokud vám nefunguje vaše loď. Ty kupuješ, kámo, ty, jak jsou ty postele, kámo, tak to je hustý. Ty můžeš tam lehnout, kámo, ty si můžeš lehnout ty postele. Oh. Kámo, teď já už jsem mal dávno. No. Ne, nemám. Já mám, tak se pojď podívat. Tak se klidně přijď podívat, ale. Jako si nevidím v tom plně. Kámo, já nebo to spída. A how do I... Kámo, ty nemůžeš koupit rakety? Jo. Jsou na nic, to je jen dekorace. Ale no. Proč o, to jede do nahoru? Proč? Ale já jdu k tebe, kámo. Proč? Kašli na to. Ne, já spadnu. Pomoc. To nevykašleš. Protože já chci řídit šipku. Já chci řídit. Nebude nic. Ne, ale já chci řídit. Kámo, proč to jde tak pomalu? Kámo, tebe to aspoň nějak letí. Jo, no. No už nemám co kupovat. Kámo, kam letíš? Čus? Já nikam neletím. Co jako? Dar? Dar? Čus. Ty jsi tady. Kámo, proč ta raketa někam letí? Já nevím. Není tady ještě něco na koupení. Jo, na druhé straně. Kde? Na druhé straně té budovy, co tady máš, akorát se z toho naše. Aha, tady konečně. Čačink. Tak já tady zůstala kvůli zůstu. Všechno nakoup, 625. Nemůžu to koupit. Já tam zase nemůžu nastoupit. Já jdu na hoverbike. Kámo, třeba na tomhle bajku mi nejede, kámo. Nemůžu jet. Já se tam můžu jet na šipsa, že jo? Hej, já bych to tady ukončil. Jo. Hej, kámo, tak já poslední ještě Mad Bay Floor koupím a už nic, kámo. Poslední jako poslední.
Hele lidi, pokud se vám líbil tento stream, samozřejmě. Ještě, počkej, ještě není konec. V pohodě. Kamo, dělej, zaplať toho. Ča-čink! Oh, nice. Really good. Takže lidi, pokud se vám líbil tento stream, tak určitě hoďte like a subscribe na můj channel a na Mordstaru, teda Madpaxu, sorry. A uvidíme se u dalšího videa nebo u dalšího streamu. What the hell are you doing? Tak zatím čus! Čus. Konec.